Dnešní video bude poslední video ze série studování v Anglii, teda aspoň pro tenhle rok. Vzhledem k tomu, že jsem se vrátil do Čech a teď už jsem v Čechách kvůli vlastně momentální situaci ohledně koronaviru. A tohle video jsem chtěl točit za nějaký 2-3 měsíce, kdy jsem měl vlastně oficiálně skončit první rok na anglické univerzitě a říct nějaký shrnutí ohledně toho, jak se mi tam líbilo, co se mi tam nelíbilo a jestli si myslím, že studovat v Anglii je fajn, nebo jestli bych radši studoval v Čechách. Ale vzhledem tomu, že vlastně je to teď všechno jinak, že už se do Anglie do září nedostanu, tak to video natočím teďka. Takže pokud vás úplně jakoby studování v Anglii nezajímá, tak tohle video přeskočte a počkejte si na další video. Pokud vás to zajímá, tak jdeme na to. A pokud se vám to video líbilo, tak dejte like a přihlašte odběr. Děkuju. Nejdřív bych začal s těma pozitivníma věcma o Anglii, který se mi za tu dobu, co jsem tam studoval, líbily, který třeba splnili mé očekávání a z jaký důvodu si myslím, že je fajn studovat do Anglie. Tak určitě v první řadě je to ta samotná angličtina. Vzhledem tomu, že prostě jste 100% v anglickém prostředí, ať už je to univerzita, ať už je to práce, ať už jsou to kamarádi, a doopravdy ta angličtina je všude a ten jazyk si myslím, že jakoby naučíte nebo zdokonalíte velice rychle. A potom po nějakých těch 3 letech určitě tu angličtinu budete mít na vysoký úrovni, což vám samozřejmě potom jako pomůže do budoucna, ať už budete dělat v podstatě jakoukoliv práci, a ať už v té Anglii budete studovat cokoliv. Druhá věc, kterou dávám jako velký plus té Anglii, je opravdu to, že se naučíte žít sami. V podstatě jasně, i když jako studujete třeba v Čechách a jdete studovat do jiného města, tak pořád jako jste maximálně nějaký jako 3 hodiny vlakem od domova nebo jako 2 hodiny autem. Ale když jste prostě v té Anglii, tak dostat se domů, jo, není to konec světa, můžete studovat i dál, ale dostat se domů prostě nějakou dobu trvá a není to jako zas tak jednoduchý a zas tak jasný. A doopravdy se tam jakoby hodně sami na sebe. A to ze začátku může být takový jakoby dost náročný a myslím si, že ze začátku, pokud nemáte nějakou podporu od rodičů, tak si úplně nejsem jistý, jestli se to jako vůbec dá zvládnout. Ale po nějaký té době se tam prostě zvyknete a potom je to mnohem lepší a opravdu zjistíte, že jste schopný se o sebe postarat mnohem líp, než jste si mysleli, že to vůbec jde. Co se týče jakoby toho, že se to bez rodičů nedá jakoby ty první měsíce zvládnout, nemyslel jsem to tak, že by to bylo nějaký velký jako psychický trápení nebo něco takového, myslel jsem to spíš jakoby finančně, protože doopravdy ty první měsíce jste dost závislí na financích od rodičů, vzhledem tomu, že řešíte spoustu věcí a na práci úplně nemáte čas a občas je fakt problém si tu práci sehnat. K tomu se ale ještě dostanu. A jako další plus, asi jakoby poslední plus, bych viděl tu samotnou univerzitu. Ale tady po tu samotnou univerzitu spadá jako spoustu věcí. Za prvý ten jakoby výukový systém se mi líbí. Líbí se mi hodně, že tam jakoby člověk jde hodně do praxe, že nesedí prostě jenom ve škole, nesedí jenom na přednáškách, ale prostě nějakých, řekněme, 70% té výuky je samotná praxe. Záleží jakoby samozřejmě od oboru, ale co se týče třeba konkrétně toho filmu, tak to taky. Já myslím si, že i ostatní obory to budou mít dost podobně. Potom je fajn, když vystudujete anglickou školu, když vystudujete anglickou univerzitu, protože když se budete chtít třeba potom vrátit do Čech, tak si myslím, že to zní dobře, když máte vystudovanou prostě anglickou univerzitu. Určitě jakoby to udělá dojem na potom jakoby nějakýho zaměstnavatele nebo prostě na vaši jako potom budoucnost, když se budete snažit najít nějakou práci. A poslední věc, co se týče vlastně té školy, je ty obrovský peníze, které se do té školy sypou. Jak je to vidět a jak na vás působí vlastně to prostředí. Všichni jako kámoši nebo rodina, která přijala za mnou, všichni vlastně obdivovali to vybavení té školy, jak to tam vypadá a říkali jako, že jo, tady si dokážu představit, že bych tady studoval, že by mě to tady bavilo. A to je přesně ono, doopravdy, jakoby to vybavení té školy, ty prostory té školy, ty budovy, vzhledem k tomu, že si člověk platí za tu školu a neplatí si jako malý peníze, tak z tohohle důvodu to tam doopravdy vypadá hezky a máte možnost pracovat s extrémním jako vybavením, což vás posouvá strašně jako dál. Třeba u Film Production my pracujeme momentálně teď v prvním ročníku, pracujeme s kamerama, který stojí asi 30 000, pracujeme s programama, který jsou placený a s různý jako ostatní technikou. A doopravdy je tam vidět to, že ty peníze v té škole jsou. A potom takový jako bonus, to nemusí být pravdivý pro všechny. Já mám rád Anglii, mám rád jakoby to prostředí, mám rád ty města, mám rád ty lidi v Anglii, mám rád prostě jako svým způsobem nějakou jako tu anglickou náturu. A takže jako já jsem v Anglii spokojený, co se týče té samotné země. Ale to je jako jenom bonus, protože to nemusí mít všichni stejný.
Teď, když se dostaneme potom už na nějaký ty negativa, nebo nějaký věci, které mě třeba zklamaly, nebo nějaký věci, které jsem čekal, že budou jednodušší a ukázalo se, že to tak nebylo. Určitě první věc, a to souvisí právě s těma financema, jsou finance, práce, školní. Je to jedna velký balíček prostě, kde řešíte jenom peníze. Není to hezký, ale bohužel to tak je. Kdybych začal třeba tou prací, tak doopravdy sehnat práci v Anglii je hodně těžký. Tady jako v Čechách, jasně teď se to bude měnit, ale doteď jako v Čechách nezaměstnanost byla v podstatě skoro až nulová a myslím si, že studenti tady, konkrétně třeba já v Praze, není jako problém si najít jakoukoliv práci a bral jsem to tak jako automaticky, že když jsem se jako stěhoval do Anglie, tak jsem si myslel, že to bude stejný, že prostě přijedu do Anglie a pošlu dvě CVčka a budu mít prostě možnost si vybrat z 10 prací. Není to tak, zdaleka to tak není. A to jsme byli v Southamptonu a ten Southampton má nějaký 300 tisíc lidí, takže to není zas tak malý město. A i tak jsme prostě měli problém si najít práci hodně, hodně dlouho a v podstatě se nám nepovedlo si najít žádnou jako pořádnou práci až do konce prvního roku. Teda jako potom jsem jezdil pro Uber a potom už to bylo nějaký lepší, ale i tak, jakoby, co se týče té brigády, je to hodně těžký. A z toho důvodu tam hrajou velkou roli finance rodičů nebo finance, které prostě vy si ušetříte předtím. A není to jakoby nic, co by se nedalo zvládnout. Myslím si, jako, že se to dá zvládnout, pokud jako vám rodiče s tím pomůžou, ale to je jedna z věcí, nad kterou se jako člověk musí zamyslet. Ale nechci to tak říct, jako, že by se vám tím chtěl nějak odradit, vůbec ne. Myslím si, že pokud si jako dobře to naplánujete dopředu a budete s tím, že jakoby, budete s tím počítat, že ta finanční situace tam může být složitá, tak se to dá zvládnout. Vys našetřím si nějaký peníze předem, vys prostě poprosím jako rodiče, aby s tím jako počítali, že to může být těžký. Vys jako vyberu si nějakou univerzitu, která bude třeba fakt jako ve velkém městě, kde najít si brigádu může být mnohem jednodušší. A prostě počítat s tím, že ty první měsíce to bude těžký a že se musí člověk usilovně snažit tu brigádu najít a dělat cokoliv za jakýkoliv peníze. Ale dá se to zvládnout. Dá se to zvládnout, jenom nad tím člověk musí prostě přemýšlet předem. Druhý finance je škola a to je školní. Tam to funguje na principu těch půjčky. V podstatě tu půjčku na to školní vám půjčuje stát, nepůjčuje vám to banka. Takže to je ta půjčka svým způsobem jako jedna z nejférovějších půjček, kterou můžete dostat. Ale pořád je to půjčka. A funguje to tak, že vlastně vy na každý ročník si půjčujete od toho státu a dáváte to té univerzitě s tím, že když právě jakoby se rozhodnete odejít po třeba tom jednom roce, tak další 3 roky neplatíte, nebo ty další 2 roky už neplatíte a splácí se to na konci, až vlastně dostudujete. V momentě, kdy se dostanete na nějaký určitý výdělek, myslím, že v Čechách je to nějakých 30 tisíc korun a v Anglii je to nějakých 40 tisíc korun, tak splácíte nějaký určitý procenta z toho vašeho výdělku. Je to trošku složitý, ale tahle půjčka je doopravdy budovaná tím státem, aby umožnila studentům studovat. Takže to není úplně tak, že z vás chtějí jako vytáhnout ty peníze, jenom v podstatě ty peníze, které do vás vložejí, chtějí dostat zpátky. Ale zase jako dá se to, myslím, že je to mnohem jednodušší než ty finance, které tam utratíte, ale musíte s tím počítat, že potom vlastně až dostudujete, tak budete dlužit prostě státu peníze. To je jako fakt a pokud tam chcete studovat, tak tohle musíte zaplatit, není tam jako škola, která není placená. A poslední nějaký jakoby negativum nebo něco, co může být složitý, je si svým způsobem zvyknout. Jasný, tak člověk s tím počítá, že to bude asi náročný se jako na začátku nějak zabydlet a zvyknout, ale může to být hodně náročný. Doopravdy jako je tam hodně věcí, co na začátku musíte řešit, prostě jako nový město, nová škola, noví kamarádi, kamarádi, který jako jste viděli před týdnem a který se teď jako scházejí prostě po škole, tak ty už tam nejsou a už se s nimi jakoby scházet teď nemůžete, uvidíte prostě 3x za rok, když se vrátíte do Čech. Je to jakoby spoustu věcí, na které si musíte zvyknout a ze začátku to může být hodně náročný, že vlastně všechno na vás jako dopadá najednou. A je podle mě důležitý to zvládnout a říct si, jakože v podstatě ty, jako ty lidi uvidíte, rodinu uvidíte, nejste zase od nich jako zas tak daleko, kdykoliv se prostě můžete vrátit. A zvládnout to, překonat ty prostě první 2-3 měsíce a potom už je to lepší, potom už jako si tam najdete kamarády, už se to jako nějak nastartuje a začne to fungovat, do toho se dostanete do toho procesu té univerzity, takže už úplně nemáte čas přemýšlet na takovýhle věcma, ale je to věc, jako se kterou musíte počítat prostě na začátku, že to může být i jako psychicky náročný, nejenom jako finančně náročný. To je v podstatě všechno. Takže jako za mě, pokud já doporučuji jít studovat do Anglie nebo celkově do zahraničí, ale hlavně do té Anglie, bez těho zkušenost, za mě určitě ano. Podle mě si to jako vyplatí, myslím, že to stojí za tu zkušenost. A myslím, že ty školy jako tam mají velice dobrou úroveň. A jsem spokojený, že jsem tam šel. Rozhodně jakoby nelituju to, že teď studuju v Anglii.
Těším se na další ročník, těším se, jaký to bude, jsem zvědavý, co tam bude za nový předměty. Jsem rád, že jsem prostě tuhle možnost zvolil a že jsem se tam dostal a že jsem jakoby máknul, abych se tam dostal, protože to doopravdy podle mě stojí za to. Takže pokud to teď zvažujete, nebo pokud by vás to zajímalo, určitě si o tom najdete něco víc, budete mít v popisku, budete mít můj Instagram a můj Facebook. Kdyby vás cokoliv zajímalo, budu mít čas, klidně mi napište, zeptejte se mě, já se budu snažit vám odpovědět, jak jen to půjde a můžu vám i doporučit nějaký český organizace, který s váma potom můžou spolupracovat a můžou vás do té Anglie dostat. Musíte počítat s tím, že pokud chcete nastoupit do Anglie, ne tohle září, ale to další září, tak už se to musí začít řešit vlastně po těchto hlavních prázdninách. Už se to musí celý ten proces začít řešit, protože ten proces jakoby těch přijímaček trvá zhruba rok. Takže pokud byste měli jakýkoliv dotazy, všechno bude dole v popisku. Tohle bylo poslední video, co se týče studování v Anglii. V Anglii zase až tam budu, takže v září a vidím se u dalšího videa. Čau.